Vidíte to? Značka zákaz stání. Konoští řidiči ji ale neznají. Zaparkují snad všude, kde je to možné. Hasiči se tak při požáru nedostanou k výškovým budovám. Netaktní řidiči tak parkují na nástupních plochách a ve vjezdech, kde nejsou určená místa pro stání. V pátek 13. profesionální hasiči, státní a městská policie prováděli po Krnově kontrolu krizových úseků. Zaměřili se na sídliště budovatelů Hakena a pod Svílínem. V večerních hodinách se to kontrolovalo. Jednak průjezdnost ulic, největší technikou, kterou tady disponujeme, to je ta plošina, která je za náma. Pak nástupní plochy, protože ty nástupní plochy nám slouží k ustavení techniky v případě mimořádné události nebo zásahu. A toto jsme se setkali, nebo viděli jsme na vlastní oči, že není tak, jak bychom si to představovali. Problém se špatně zaparkovanými auty může vést pozdnímu příjezdu hasičů požáru. Většinou u těchto událostí jde o vteřiny. Ve velkém ohrožení tak můžou být obyvatelé výškových budov. V případě nějaké mimořádné události se může stát, že náš zásah bude trvat delší dobu a ti lidi, kteří tu pomoc opravdu budou potřebovat, tak přijedeme pozdě. Nelíbí se mi jednak parkující automobily, které nám stěžují průjezdnost, s tím pádem i zpomalují průjezd a zpomalují i vlastně akční výjezd k těm mimořádným událostem. Občané by si měli uvědomit, že nástupní plochy vyhrazené pro požární vozidla jsou pro požární vozidla vyhrazené pro ustavení techniky požárně, ne jako parkoviště, protože nám to stěžuje hodně zásah a prodlužujeme vlastně ten, jak kdyby, tu záchranu těch osob, kteří to zrovna budou potřebovat. Doufejme, že se k této události město Krnov pozitivně postaví. Za televizi STA Radek Vráblí, Krnov.